Ona vlastně existuje i FC24, co? No na tomhle kanále spíš neexistuje. Nicméně nebudu tvrdit, že tuhle tu hru prostě jsem nehrával rád. FIFA prostě tenhle ten kanál provázela vždycky. Doteď tady vydávám nějaké experimenty a i když vím, že tohleto video uvidí nejmíň lidí za poslední měsíc, mám chuť si prostě poskládat draft. Popravdě ani nevím, kdy jsem jakýkoliv zápas v Ultimate Teamu hrál. Popravdě ani nevím, jak vypadají Team of the Season karty pořádně. Ale přesto si poskládáme draft, kde začínáme tady se Zinedinem Zidanem, to by bylo v pořádku. Zkusíme něco na hrot a tam se nám objeví dost zajímavých věcí, buď Smithová, Gabriel Jesus, případně Clivert, jenže nevím, jestli když si vezmu tady tuhle tu dámičku, jestli bude vůbec možnost to nějakým způsobem nakombinovat, ale tak proč ne, vypadá zajímavě. Dneska asi nebudu nijak moc hrotit to, co si tady poskládáme, vezmeme si Diany, ta nám tady zase vůbec nepomůže, ale je aspoň francouzská. Tady. Markuse Trashforda budeme hrát, Jacka Grealishe, ale ne, vezmu si Sancheze, ať tam máme nějakou tu chemistry. Jak jsem říkal, upřímně tuhle tu hru jsem... Jo, tady ještě v téhle fázi hry vám může padnout jako reálně gold pick, jo. Tebe, když jsem kámo peknul na začátku její FC, tak byl borec. Alexi Jeptejas nebo tady Guro, nebo Jude Bellingham, ale ona ta dáma má zase nejlepší statistiky, takhle na první pohled ze všech. Roberto Carlos je úplně jasná volba. Musím říct, že ta grafika, jak vypadají Team of the Season karty, se mi letos hodně líbí. To musím uznat, že mi přijde jako jedna z nejlepších za poslední roky. A aspoň vypadá trošku jinak, než tomu bývalo. Jo, fakt vypadají takovéhle piky ještě, jo. Já čekal, že je normálně jako nereálný mít teďka tým bez komplet rare karet, ale vypadá to, že ne. Tak ono taky, co se dá označit za rare. Třeba Coufal, jo, to v draftu nenajdeš tak často, tak si ho vezmu já. Každopádně, co nám završí základní sestavu do brány, Ježíš Maria. Golmanky brát nebudem, ty jsou většinou strašně malé a každý je prostřelí. Já předpokládám, že mě tady prostřelí úplně každý, ale Iker Casillas, ten tam půjde, i když to zrovna není úplně nejvyšší golman. Kam, cože? Já můžu mít dva Roberty Carlose, jo? Můžu mít oba dva ve hře? Kámo, tak to chci. Počkej, on umí levou zálohu? To je škoda, že tam mám LK, kámo, cože? To se dozvídám teď poprvé, že tohle to vůbec jako jde. Máme si tam další ikonu Campbella, i když tam byli určitě lepší hráči, ale já prostě mám rád ty ikony. Já jsem ta stará škola, která prostě dřív brala, že jakmile ti padla ikona, tak je to prostě automaticky upgrade jako svině, což teď už úplně jako neplatí. Obzvlášť loni tomu tak nebylo, kdy vlastně v té hře ta chemistry byla tak blbě vymyšlená, že vlastně jako ikony krom těch nejlepších byly úplně k ničemu. Kamo, Raul. Narozeniny Ultimate Team. Dobře, dobře. Všechno nejlepší Ultimate Team. Kamo, Angel Di Maria má takovou kartu, jo. Johan Cruyff, jo. To vypadá hodně nice. Ty půjdeš sem, kamaráde. Pak nám to tady ještě posílilo o Ference Puškáše. To se mi líbí, jako no. To je fajn. No a poslední pick. Kdo pak nám tady vyskočí, vezmeme si tady třeba Davida Koštu, nebo Kostu, co já vím, jak se to čte. 92 rated team, to se mi líbí, ještě tady, kam máme dva Birigla, to je trenér, koho vzít, ten to vypadá tak jako víc zkušeně. Když, nevím, ale když nás bude trénovat Zimmermann, tak to je totiž odborník na všechno, jak jsme se dozvěděli z divadla Jary Zimmermana. No výborně no, tak máme teda poskladaný draft, já jsem za celou dobu v EAFC24 vyhrál 4 zápasy v draftu. Jako většina těch proher je tím, že jsem dělal různá ta videa, kde jsem stavěl drafty na to, abych sbíral určité typy karet, ale i tak je to zajímavá statistika. A co mě teda fascinuje, a vůbec jsem netušil, že to jde, že můžete mít jako dva stejný hráče. Já prostě, i když je tam borec bez chem, tak já prostě chci hrát Roberta Carlose, Da Silvu, Rocha na obou dvou stranách. Jako to prostě musíš zkusit. Tak jdeme na to, jdeme vypadnout v prvním kole. Jako já si myslím, že tenhle zápas nejde vlastně prohrát. Když máš Roberta Carlose na levé i pravé obraně, tak kdykoliv přijde jakýkoliv pokus o přímý volný kop, tak se budou borci hádat mezi sebou, ale to je, nad tím se mi přemýšlel. Tak pozor, to je problém. Jsem mohl podívat aspoň, co má soupeř za tým. Co je? Střídáme. Dobře, tak vystřídej, kámo. Přině tenhle ten mod fakt jako sleduju spíš jenom tak prostě spovzdálí mi dá Ronaldinho první gol zápasu, co? Yes, výborně. Tak já se rozběhnu se Zidanem, to je typický sprinter totiž. A stejně on má takové staty na té kartě, že nejspíš uteče úplně každému. Tady Diany, tu si pamatuju, tu jsem na začátku někde peknul ještě v té gold formě, tehdy to byl nejdražší hráč, co jsem z prvních, já nevím kolika stovek balíčků otevřel a stála asi kilo. Tady běhá Johan Cruyff, ale Campbell. To je zeď, se tady rozbíhá Sanchez. Ty, oni jsou všichni strašně rychlí, mi přijdou v té hře teď. Cruyff. Škoda, mohla to být aspoň penska. Držím se také jedné ze svých tradic a to je inkasovat z první střely na branku. To je samozřejmě ta jedna z pozitivních věcí, která nastává velmi pravidelně.
hlavou domů. No tak to nebylo úplně hlavou, ale Ikert si poradí, dáme takovýhle krásný přesný pas na druhého Roberta Carlose. To je skvělé, dívej se, tam jeden vlasatý, druhý bez vlasů, tam máme dvě formy prostě. Já si z toho furt nemůžu, že můžu hrát oba dva zaraz, to se mi strašně líbí. Diany kam uteče všem. A ztratí balon s Robinsonem, nebo Robinsonovou, co já vím. Krásný faul tady od Krajfa, bude to za žlutou? Vyhoď ho, já ho tam nechci proti, no, už jsem si říkal, že to je bez karty. To je fakt vtipný, jak ti prostě každý útečník uteče každému obránci, nebo aspoň tak mi to přijde. Dobře, Casillas, jako ono, kdyby to nechytil, tak asi se budu trošku divit, nebo budu trošku kroutit hlavičkou. Ale, pozor, další roh, prosím. Dobře, Casillas, Roberto Carlos první. A otočíme to až na Roberta Carlose druhého. Ano. Skvěle. Tam tak toto je, to je akcička. Johan Cruyff se tam nedostane. Ale jako na to, že jsem reálně fakt nehrál futko strašně dlouho, tak ten zápas není úplně jako tak strašný z mé strany, jak jsem si myslel, že to bude. Dobře, Casillas, ten drží. A ještě jsme krásně zahráli zkušeně, získali odkop, i když z toho mohl být klidně gól. Tak z toho bude gól teď, kámo. Moje první klička po 3 měsících. Vyšla. Ale ne. Hraj se mnou trošku sranda, máč. Já stejně vím, že prohraju. Tady nikdo nechce hrát sranda, máč. Alexia Putellas na 16krát to prostřelí. Zidane, boom, ale ne. Když nehraješ jako tu FIFU a jenom sleduješ ten reálný fotbal v tom mezičase, tak to je docela jako kontrast, no, ta hra. Trošku faul, no trošku jsem ho trefil. Ale v pohodě, já můžu dostat klidně červenou pro Roberta Carlose, protože já mám ještě druhého na té... Já to myslel jako joke, kde z tohohle vymyslel s červenou kartu, kámo. To, jako, dobře neříkám, že to nebylo ostré, ale tohle jako na červenou nebylo ani omylem, podle mého názoru teda, jako. V tomto místě Borec by v žádném případě nešel sám na branku, byli tam obránci, podle mě teda, jako nevím, no, tak. Ukaž, aspoň to pěkně tref, no, děkuju pěkně. Jako je to docela sranda, jo, musím uznat, že je to docela sranda tu hru hrát po tak dlouhé době. Já myslím, že Johan Cruyff hraje špatně na hrotu, bude hrát pravého beka. Zidane jde na hrot. A ta Diany mě těžce nebaví, tak půjde na hrot Smithová. Zkusíme na kraji třeba Puškáš, je to vlastně úplně jedno. Já myslím, že Johan Cruyff bude na pravém beku úplně exkluzivní. Další Cruyffův gol? Ne, Casillas chytá, ale teď to bude gol. A ne, Casillas chytá, výborně. Šikovný klučina. Já věděl, proč tě dávám do té branky. Krásný. Já jsem se dvakrát pokusil s Kemblem rozehrát balon a on vždycky trefil Krajfa. Jako já neříkám, asi jsem prostě neměl hrát na krátko, když mi to nejde, ale přijde mi to až fascinující. Ne, kámo, ti to neutnu. Já jsem si došel zahrát prostě draft, kterým chci ukázat svým divákům, jak jsem v tom strašně špatný v té hře. On mě to nechce dovolit, on to prostě chce vypnout ten zápas. No to ne. Vidně si jako dělej, co chceš, ale já tenhle ten zápas prostě nevypnu, kamaráde. Já jsem se odhodlal. Těžce jsem se odhodlal, že tady ten zápas prostě dojedu až do konce. Že tady prostě budeme motat celý jeho soupeřův tým teďka se Zidanem. Šup, děj se. Lobni ho. Ježiši Kriste, co to bylo? Podle mě tam šla ta hráčka pomalu víc golmansky než golman. Sice nohama napřed, ale let to byl pěkný. Pojď, utíkej. Dej gola, prosím. Ne, prostě ne. Pata. Ještě nahrávka. A taky už nic. Proč to pořád spu takhle idiotsky do přihrávek, proč to prostě nevystřelím, já nevím. Teď si jdu pro druhou červenou, kámo, já ji chci. Ne, to mě nebo. A dobře, Casillas, výborně. To jsem chtěl, je škoda, že nedostal redku. Dej se, já si stoupnu tady a skočím doleva. Tak škoda, no. Počkej, já chci tu červenou. Neutíkej mi, Di Mario, kámo, to není ono. No, konečně. Počkej, pojď druhá žlutá. Ne, vyluč mi toho golmana, co... Tak teď zkusím na druhou stranu. Ještě, fuj, jsem si k tomu kýchl. Štěstí mi to nepřineslo, evidentně. Tady to někdo hodně rychle přenesl na druhou stranu, kámo, Ronaldinho. Pojď, já chci další červenou kartu. Ne, to ne, ani signalizovaný faul nic nebyl, dobře. Wow, nevadí. Pozor, Campbell. Kam Campbell se vypravil na hrot. Campbell. P-
poslavné fanfáry měly hrát teďka v tom mém tichu, protože tady se stala úplně crazy věc. Kámo, já vůbec nevím, jak se tam ten Campbell jako ocitl, co se jako stalo, kde se vzal na hrotu, proč, jak, proč, kdy, jak, komu, ale krásný lob, ty vole. Já chci tu červenou! Vidíš to, jako když chci někomu dát ty vole faul na červenou kartu, tak odebírám míče čistě. To je pozitivní zpráva. Děj se, Smithová, boom. Tak, easy. Je to hra prostě baví hrát jako tímhle tím stylem, teď už jenom, jo. Jenom blbnout. Protože reálně, co vám v této fázi hry dá to, že vyhrajete ten draft? Pokud to není jenom vaše jako vnitřní motivace, že chcete ty zápasy vyhrávat, tak předpokládám, že teď v současné době z těch odměn, kdybyste dostali úplně topovou odměnu 100 kápek, tak vám to dá 84 hráče, jo, a dokud si prostě ty FIFA pointy nekoupíte, tak, nebo EAFC pointy, či jak se to teď jmenuje, tak nepředpokládám, že vám ta hra něco jako dá. A samozřejmě případně pokud tak z neobchodovatelných balíčků, protože ten market je tento rok úplně jako hroznej. I to je taky důvod, proč jsem tu hru tak rychle opustil, jo? Protože tam nemáš vůbec motivaci jako něco sbírat moc, protože všichni mají prostě top, v úvozovkách top tým, ale ve hře je 20 karet, které stojí miliardy, které nikdy nemůžeš našetřit, protože reálně vůbec nepadají hodnotní hráči. Že jediný způsob, jak to našetříš, je vlastně, že kupuješ miliony peků, no, jako a skvixeluješ ty úplně low cost karty. Dej se, a zvolej. Pic! Dobře, tak jako závěr mi docela jde, no. Za stavu 8-0 jsem se probral a začal dávat góly. Paráda. Ještě si můžu navíc jednou zaútočit. Ale no tak, jako tohle mi pískneš, ukončíš, jo. Proč? To jsem si nemohl ještě aspoň jednou vystřelit. Krajv, tyjo, 8 gólů nebo kolik? 4. Můj Krajv 0, ale přesunutí Krajva na pravého beka bylo asi nejúspěšnější rozhodnutí v tomto zápase. Chudáci dva Robertové Carlosové, kteří nic nemohli. Zlaté peky nám to dalo. Mám 380 tisíc coinů, co kdybychom si koupili nějaký promopek, kámo, nějaký úplně neskutečný promopek. Tak si vezmu nezbytný balíček za 150 tisíc, já ho chci. Modrá. Pojď, no tak to už nechci teď. Pedri, ale co je za ním? Co je za ním? Neskutečný Kadioglu. Ten bude stát tak 3000. Vemte si ho někdo. Ještě tady máme neskutečný balíček stříbrných hráčů a teď nám z něho padne ta tocka, nevadí. Já se s vámi rozloučím při otvírání tady těchto úžasných balíčků. Já jsem si naprosto vědomý, že teď momentálně tohle video má tak 3000 zhlédnutí a je mi to vlastně celkem jedno, protože jsem se chtěl jednou takhle vrátit k tomuhle tomu módu, který prostě tenhle ten kanál provázel několik let a vlastně si tak trošku potvrdit, že vás to vůbec nezajímá. Reálně, ale kdybyste měli nějaký nápad na něco zajímavého z EAFC 24, tak mi to můžete napsat do komentářů. Jediné, na co se v téhle hře fakt těším, je mod Eura, tam by mě možná dokonce nahypoval i případný jako nový Ultimate mod, to bych si asi užil. Nic moc jiného, podobně nadějného už tady nečekám, takže pro dnešní video je to taky... O, počkej, za 50 FIFA pointů je tu pack, za 50 FIFA pointů je tu pack, za 50 FIFA pointů je tu hovno. Ježišmarja, to je nějaká hráčka z Chelsea, Norka, jo, to ani vůbec nevím, kdo to je. Rajtenová, kámo, 88, nazdar. Každopádně, jak říkám, je to pro dnešní video všechno, dejte určitě like, odběr tady tomuhle tomu uvozovkách zbytečnému videu a uvidíme se u něčeho, co už třeba bude mít větší sledovanost než 5000.